pokud dokončila s 8 trestnými body, těsně stihla časový limit 89,82, což je její čas parkouru. Nyní bude startovat Nicole Janatová s koním Kaso, zastupuje jezdický klub Farma Týrov. A připraví se poslední jezdec Daniel Voxa. Nicole Janatová dokončila parkour v čase 86,28, ale získala také 4 trestné body. A vše může rozhodnout.